něco, co byste Valšíkovým přál do budoucna, aby si ještě v ordinaci zažili a ještě je to nepotkalo? To je velmi těžká otázka. Já jenom bych chtěl, aby prostě oni byli pořád sympatický, protože dělají profesi, která musí být sympatická. Protože když vidíte nemocného člověka a lékař se k němu chová hrubě, tak toho bych já okamžitě jako ředitel vyhodil. Ta medicína by měla být trošku jakoby lepší. A jak vy sám v osobním životě přistupujete právě k lékařům? Máte z nich strach? Já vás možná překvapím, ale já jsem zdravý člověk. Takže většinou ten lékař, který mě vyšetřuje, řekne, já jsem nic nenašel. Myslím teda v tom faktickém životě. Jinak samozřejmě taky potřebuju lékaře, protože já už jsem tak jaksi staršího věku, abych to řekl slušně. Takže já, abych mohl řídit, tak musím k lékaři, aby mě dal štempl, že vidím, že slyším. Ale jinak já zaplať pánbu nepotřebuju. Sice jsem prodělal jako nějaký operace, ale to byly operace spíš ortopedického charakteru. A zase můžu říct, skvělý, skvělý, skvělý. A všem to doporučuju. Ne teda preventivně, ale když se něco stane, neoddalovat. Vlastně, když jste oba dva i s vaší ženou herci, je to tak, že si třeba ty svoje diáře sdílíte, že vám třeba manželka připomene, že dnes máte něco důležitého, nebo si to organizujete všechno sám? Ne, naopak. My si musíme díky našim profesím sednout a plánovat třeba půl roku dopředu. Protože kdybychom to nedělali, tak se nepotkáme. A když si plánujete třeba dovolenou, tak ji musíte s velkým předstihem, abychom měli oba dva vůbec čas ve stejný okamžik. No a co v tom volnu rádi děláte? Já vím, že vy rádi kutíte, že jste kutilové. Je to tak? No je. Ale my rádi cestujeme, proto ten půl rok dopředu a to kutění, no my jsme z generace, kdy prostě vám nikdo nepomohl, takže člověk si musel pomoct sám a já se přiznám, že mě ta fyzická činnost, mě to strašně pomáhá, protože ta naše profese je psychická. A když potom, já v uvozovkách to berte, když vezmete lopatu do ruky a prostě najednou myslíte jenom na to přeházet tohle tam, tak to je relax. A kdo vládne u vás doma v kuchyni? Na to vám odpoví Zlatka, protože ona nerada vaří. Takže vaříte vy? No, někdy. Jako, že bych byl úplotný, tak to dneska už ani není. A to, že celá gastronomie, myslím česká, světová, skočila o, já nevím, 100 pater nahoru, tak ono není špatný si někam zajít a nemít doma špinavý nádobí.